Andrej Babiš nechce vypovědět smlouvu na předražené stíhačky F-35, které minulý týden podepsala s USA za 150 miliard korun jménem Fialovy vlády ministryně obrany Jana Černochová z ODS. Andrej Babiš řekl, že v případě nástupu ANO do vlády nezruší smlouvu na předražený nákup amerických stíhaček F-35 a bude ji respektovat. Přitom teď po kritice od voličů ANO předraženou zakázku kritizuje a říká, že tyto stíhačky nepotřebujeme. A zároveň ale nechce od smlouvy odstoupit a nechce smlouvu vypovědět a říká, že ji bude respektovat. To je ukázkový alibismus. My v SPD to říkáme jasně. Pokud bude hnutí SPD součástí příští vlády, tak od této smlouvy odstoupíme, pokud to bude možné. A znovu se potvrzuje, že SPD je jedinou skutečnou opozicí proti Fialově vládě. A samozřejmě platí, že ta zakázka na stíhačky je neuvěřitelně předražená a že tyto stíhačky nepotřebujeme, protože máme naše Gripeny, které jsou v tom cyklu na 50% životnosti, takže by nám krásně a za mnohonásobně levnější cenu sloužily dál.